No, tak takhle jsem to zrovna nechtěl, no. A jak jsi to chtěl? Ty proč to dělal, když teda to takhle nechtěl ty? Jako takhle, abyste se to dozvěděli, víš? Toníku, sakra, jsme chlapi, ses mohl svěřit, to zůstane mezi náma, to je jasný. Já tomu kluci furt nerozumím. Tak vy jste jako Tondo buzejanti? No, promiň, já jsem gay. Obleš se, ty uchláku, obleš se! Dělej! Dobrý večer. No nás daj. Že se nestydíš i ty, Jindro. Hrát před náma takovouhle blbou hru. Jak dlouho jste si mysleli, že to ututláte? Já se omlouvám, předsedo. Jak je to možný, když ty seš ženatej, ty máš rodinu, když ty máš moji sestru, když já jsem tvůj švagr, ty vole, když jsem ti šel za svědka na svatbě, ty vole, to mi nevykládej, že 5 let žiješ prostě s Řeckem a pak se najednou přešaltuješ, ty vole, teď to není normální, to je nelidský, ty vole. To nějak přišlo, no. Nechce, že to přišlo, ty vole, co Andrea, řeší to, co Andrea? Tak ze začátku byla rozlobená, že jo, ale... A Pak, když jsem jí to vysvětlil, tak to bylo docela dobrý, no. No, je to dobrý, Jirko. No, Co to máš? Večeře. Pro koho? Pro něj, ne pro tebe. Ovocní knedlíky, jsou ještě teplý. Ty vole, vypadni odsud, ty uchláku, ty vole, ty zvíře, to je nelidský, ty vole. Mazej, jdeš do pírdele. Běž. Tondo, řekni mi, to byl tvůj první spoluhráč.